Karosa B952E, registrační značky 5AM2920, brázdí české silnice od roku 2003. Pohání ji motor Iveco Cursor 8 a řazení probíhá přes manuální pětistupňovou převodovku Praga. V letech 2003 až 2015 jezdila u ostravského dopravního podniku. Od roku 2016 do roku 2019 v Praze na linkách firmy Stenbus a od roku 2020 ji můžete potkat na skibusových linkách ski resortu Černá hora Pec. Jedná se o docela pěkně zachovalý kus, který určitě najezdí ještě hodně kilometrů. Thank you.